roztomilé i strašidelné a všech věkových kategorií. Řeč je samozřejmě o čarodějnicích, které oslavovaly v Kosticích poslední dubnový pátek. Čarodějnický rej pro děti i dospělé pravidelně pořádají místní rybáři ve spolupráci s mateřskou školou. Odpoledne plné her, zábavy a výborného občerstvení je čekalo na rybářské chatě, kam ti nejmenší vyrazili společně průvodem od školky. Jakmile děti dorazily na rybářskou chatu, zahájili celou akci tím, že spálili vlastnoručně vyráběnou čarodějnici. Hned poté vypukla zábava v plném proudu. Pro děti to byl přichystán skákací hrad, trampolína a další zábavné atrakce. Mně se tady moc líbí a chodím tady každý rok. Je to tady jako hezké a prostě je, víte, že je to tady hezké, tak můžete to předat čerce. Mně se to tak líbí a já jsem to teď vůbec přišla, ještě nemám všechny stanoviště, ale chvilku budu mít. Nacházíme se na pálení čarodějnic, jak byste tuto akci zhodnotil? Velmi úspěšně, vyšlo nám počasí, je tady spousta dětí, měli pěkné hry. Teď si budou pekat špekáčky, i když ze začátku čarodějnice nechytla hned tím jasným plamenem, ale přesto jsme ji spálili, takže nic nenasvědčuje tomu, že by nemělo dojít léto a pěkné počasí. Ačkoliv je akce určená zejména pro ty nejmenší, oblíbená je také u jejich rodičů. Mnoho z nich se nenechalo zahambit a také dorazili v kostýmech. Děti si tu kromě jiného mohly také zasoutěžit, čekalo je tu 6 stanovišť a 6 úkolů, za jejich splnění následovala sladká odměna. Kluci, co tady je za stanoviště, co tady děti musí plnit? No, takže děti musí dát ruku vlastně do krabice a v krabici najít myšku plišovou. Kluci, co tady dneska děti plní za úkoly? No, tak vlastně děcka sem dojdou a tady si namíchají lektvary, že si tady namíchají barvy. A to jim vznikne. Sami nebo jim to namícháme my, podle toho, jak jsou velcí. A jak se jim zatím daří? Jo, dobré. Zatím namíchali všecko. Zázemí a občerstvení už tradičně poskytli místní rybáři, kteří se takto snaží obohatit kulturní program v obci zejména pro děti. Program přípravy mateřská školka je tady házení míčkama, já nevím, nějaké překážkové běhy, trampolína, skákací hrad, disc jockey tady hraje, takže děti se tu můžou vyřádit. A jaké jste si pro ně připravili občerstvení? No, občerstvení mají, dostanou limonádu zdarma, dostávají špekáčky zdarma, kterou si můžou na ohni ospéct jako, a potom jsou tady smažené ryby, cigára uzené a podobně. Jinak normální občerstvení. A jak jste dneska spokojen s účastí? Účast je tu poměrně veliká, vidět, že mezi dětmi je o to zájem a doufám, že i příští rok nám to bude přát a budeme zas tady znovu.